řekami, leží krajiny bez dny jak z reklamy. Tam pravdě pšenka nekvete, člověk zde vyvinul se z prasete. Hodiny sametové rubáše, zhodeny lody z britských kuláše, z plastových talířků kartou se zlata a přitom poslouchají poupata. A tváře se tam nemění, pouze tituly a příreny. A kdo má peníze, vystaví svou mordu od dálnice na billboardu. Potom řidič skutku tvrdý chleba má, furt on the road a s lumpama. Učí se všechna hesla z paměti a pak ty keci husí do dětí. Za co, Pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, Pane Bože, za co nechal z nás len napálit? Za co, Pane Bože, za co za 4 roky tady jsou děcka vepředu? Za co, Pane Bože, za co chceš, abychom trpěli? Mezi pány panuje věčná neshoda, jeden přes vrchu, tož druhý musí ze spoda, aby ochránil voliče občana před kapitalistickýma snudama. Tak jedni krádou do lidí a druzí od lidí, případné aferky se postu od lidí. Hlavně dodržovat všechny zásady, nejvíce špína, bída, zázávy, hledá už tady svoji příslušnost. Zemi, co vyměnila hrubost za slušnost, po zemi nelíbí morální předlohy, čili kapalaši hrající si na bohy. Povídeš, to není pro všechny poslance, nechce plané oče, ani nechce arogance. A místo poletní debaty z prdu bulíčka, ať zpěvá naše semička. Za co, Pane Bože, za co tak znáš jen to prostý lid? Za co, Pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Za co, Pane Bože, za co za 4 roky prdeli? No jo, za co, Pane Bože, za co omluvně, že jsem tak smělý. Přátelé, všimli jste si, že naše vystoupení je plné progresivních prvků. My budeme v tomto trendu pokračovat i nadále. Dovolte, abych na featuring až daleké Petržalky pozval samotného Petra Šalku! Čau, já jsem Petržák z Petržáky. Jsem přišel urobit ozajstný hip-hop, to je tu pesničku,